Plzni proběhl další ročník Prima Fresh Festivalu, oblíbené gastronomické akce, kterou každoročně navštíví tisíce lidí. Na pódiu sledovali kuchařskou show Zdeňka Polreicha nebo Veroniky Besky-Danišové a dorazili také herci z populárního seriálu Zoo. Kuchařská esa v čele s legendou Zdeňkem Polreichem, delikatesy světové úrovně, vinaři a malé pivovary, ale také hudební vystoupení. Takový byl Fresh Festival v západočeské metropoli. Dělali jsme rajčatové jídlo, které se jmenuje papal pomodoro s krevetama, udělali jsme kachní jelítko s foie gras, hráškem a houbama. Jak často se při přípravě jídel držíte receptů a jak často improvizujete? To je dobrá otázka. V restauraci teda to samozřejmě držíme, když to vařím jako pro sebe, tak si s tím tak hlavu nelámu. No. Fresh Festival hodnotím určitě pozitivně. Je krásný počasí, foodový, tomu říkáme. Je úplně nádherný počasí, takže spousta lidí přišlo. Co z těch neobvyklých pokrmů tady budou moci návštěvníci ochutnat? Letos já vím, že tam je určitě žába, je tam los, hmyz, sarančata. Lidé mohli ve stánku s extrémním cateringem ochutnat také polévku ze šneků. Já jdu do toho, bude to moje premiéra. A vynikající. Na akci se ukázalo také několik herců z primátského seriálu Zoo. Moc se mi tady líbí, ale zatím jsem nic neochutnala, zatím jako podepisujeme. A po gastronomických zážitcích si lidé užili také ty hudební. Vystoupila například kapela Děda Mládek Illegal Band. Líbí se mi tady moc, tradičně, jsem ráda, že se to konečně obnovilo po několika letech covidu. Co jsem ochutnal? Skvělý, ale skvělý stavenion. Letošní Prima Fresh Festival rozhodně stál za to, tak si nenechte ujít další ročník. A na zdraví. Nebo vyražte do Liberce, kde akce proběhne 3. a 4. června. Alex Hrdinová, CNN Prima News.